Oskare, co říkáte na ten zápas? Vy jste začali docela zostra, vypadalo to, že Litvínov ještě zůstal částečně v autobuse, ale pak se do té hry dostal, takže vám to docela zkomplikoval na konci, že jo? Určitě, my jsme chtěli do zápasu vletět a trošku je překvapit naším stylem hry. A myslím, že se nám to povedlo, tlačili jsme se do brány, na začátku bylo spoustu střel, spoustu šancí a myslím, že jsme právě vyhráli kvůli těm využitým šancím, měli jsme jich víc a Litvínov na to doplatil. Vy osobně jste měl taky hodně šancí, jednou vlastně vám to v podstatě neuznali, tam, co jsem slyšel, jak byla brána mimo svoji pozici, takže to byl prakticky gol, ale ve skutečnosti nebyl a jinak jste taky spálil hodně šancí, tak označil byste sám sebe jako smolaře zápasu? No, smolaře určitě. Já se snažím střílet a prostě jít do toho naplno a doufám, že to tam jednou padne, a když zatím půjdu, tak doufám, že se to povede. Jak si ceníte toho, že jste vlastně dvakrát porazili Litvínov, který patří těm lepším týmům v extralize? Tak sice to je jenom příprava, ale každá výhra se cení. Pak v lize se nám to může vrátit, že už budeme vědět, jak na ně, a určitě výhra potěší. V začátku zápasu tady se testovala trenerská výzva a to vlastně zapříčinilo, že se tady vždycky muselo čekat. Byla to pro vás nějaká komplikace, že se tady v chvilku byli, tak říkajíc, nečinný a museli se čekat, než to ty rozhodčí přezkoumají? Ne, vůbec nejsme o tom věděli, už to takhle bylo i v Litvínově. A hodinu před zápasem jsme tady měli plný rozhodčí s ředitelem extraligy, který nám říkal pravidla a nějak nám to objasnil, ty nový pravidla, takže jsme to věděli a nezaskočilo nás to. To školení o těch pravidlech bylo v něčem zvláštní, nebo jaký to bylo? Co jste se tam novýho třeba dozvěděl? Tak nějaký pravidla se úplně otočily a vlastně jinak zůstává všechno stejný. Takže vlastně jsem se soustředil na tu hru a prostě a jít vyhrát. No. Tak díky za rozhovor. Děkuji.